Tak a máme za sebou další závodní víkend. Tento víkend jsme se podívali na Praděnskou ligu do Staré Vsi a podívali jsme se na dvojkolo Moravskoslezského poháru, které se uskutečnilo v Oldřišově a v Bulaticích. No, tyto soutěže se nám moc nevyvedly, týká se to zase opět zase Moravskoslezského poháru. Praděnská liga nám vyšla, tam jsme skončili na prvním místě a na Moravskoslezském poháru to bylo místo 4. v Oldřišově a místo 6. v Bulaticích. Traveling in a freighted combi on a hippie trailhead full of zombies. I met a strange lady, she made me nervous. She took me in and gave me breakfast. She said, do you come from a land down under? Where women glow and men wonder. Can't you hear, can you hear the thunder? Better run, better take cover. Která tento víkend dopadl? Ve Staré Vsi bereme s časem 15,36, rychle jít za 15,29, krásné první místo. Odřešově jsem proměl krásné druhé místo, s časem 15,88 končíme až na 4. místě. No a na Moravskoslezském poháru v Bulaticích opět já, promítí krásného třetího místa, kdy první sestřík čas 17.25, já to promil až na 18.7, tudíž s časem 18.7 končíme až na 6. místě. Další víkendu nás čeká noční hlučnická hasičská liga v Kozmicích a Moravskoslezský pohár v Sádku a také Kozmicích, tak doufám, že si už konečně zprátíme chuť. Mějte se, ahoj!